a pro část z vás znamená konec utrpení s teoretičtějšíma věcma a přechod k technologii a pro druhou část zase opačné dilema, že bohužel končí to příjemnější a začíná to nepříjemnější, což je vývoj. Jak si to kdo přebere, je jenom a jenom na vás. Já dneska tu hodinu jenom víceméně uvedu, to samé bude i příště a předám slovo kolegům. Nicméně, než to slovo předám kolegům, tak se ještě zmíním o testu, protože vlastně já jsem vám posílal dotazníček, kde jsem chtěl vlastně zjistit, jestli pro vás je lepší psát ten test na přednášce, respektive výuce nebo v jiném dnu. Čekal jsem, že možná převáží ten názor psát to někdy jindy, abyste si ušetřili čas z výuky. Nicméně, jak ukazuje statistika, kterou jsem vám nasdílel, tak z těch 42 hlasujících, pokud je vás tady 660, hlasovalo víc, zhruba 14 lidí. 14 lidí psalo nebo uvedlo, že se jim jiný termín než středa nehodí. Takže ještě až se mi to nečte, abyste viděli ještě jednou. To znamená, že si ten test napíšeme ve středu 25.11. Napíšeme si ho v první části, takže kolegům seberu kousek přednášky, kousek plus minus zhruba hodinka. Ještě vás o detailech budu informovat, jo? Takže 14 lidí, což je docela dost z vás. Pokud jste se těšili, že si napíšete test třeba v neděli večer, tak vás musím zklamat. A kdybyste chtěli, vám pošlu seznam těch 14 studentů, kteří nemůžou jindy než ve středu právě během výuky, ať si to s nima vyřídíte. Ale samozřejmě dělám si srandu. Tolik teda za mě. Já bych tímto předal slovo kolegům. Předpokládám, že asi Kubovi Ubrovi. Přepnu se do režimu poslouchání a v okamžiku, kdy uslyším slovo přestávka, případně konec nahrávání, tak zastavím nahrávání a všechno bude v režii na kolezích. Pokud uslyším své jméno s voláním o pomoc, ať už ze strany vás, studentů, nebo ze strany kolegů, tak se zase chopím mikrofonu a kamery. Takže Kubo, můžu vám předat slovo? Ano. Takže je to vaše a já se mutuju. Dobře. Tak, vítám vás, milí studenti, na části, jak už zmínil pan Náplava, tohoto předmětu, kde si budeme zkoušet společně na nějaké semestrální práci vlastně implementovat funkční procesní aplikaci v nástroji IBM BPM. Co bych udělal rád dneska v rámci dnešního cvičení, chtěl bych vám říct a ukázat, ono je to totiž na Moodle napsaný, jak budou ty cvičení organizovaná, ty, která budeme mít společně, takže vlastně až do konce semestru. Potom bych vám rád ukázal pravidla hodnocení té semestrální práce a už dneska bychom se koukli vlastně na to, jak si vymodelovat proces v té technologii IBM BPM, přičemž začnete pracovat na té své semestrální práci. A vidíte to. A jako už víckrát jsem se zapomněl představit i se svými kolegy. Tak já to napravím. Já jsem Jakub Uber a pracuji vlastně pro IBM na pozici BPM architekta. Historicky jsem pracoval na několika projektech, zejména v bankovnictví a v pojišťovnictví. Tak, teď bych asi nechal Romana a Tomáše, ať se taky představí. Tak, ahoj. Já se omlouvám, dorazil jsem trošku později, ale věřím tomu, že se teda Kuba dobře představil. Já jsem Roman Lanský, aktuálně pracuji na pozici architekta BPM. Jsem teďka lead BPM architekt v Raiffeisen Bank, kde tady pracuji přes společnost IBM. Nevím, jestli říkáme nějaký záliby, jsem úplně přeslech, takže možná to necháme zatím na té profesionální úrovni a necháme tam takhle u té pracovní zkušenosti. Každopádně, jako první věc, co bych tady chtěl říct, tak já vám studentům budu nejspíš tykat, já jsem zvyklý na tu tykačku, takže mě klidně taky tykejte, jo, takže normálně si mě nebojte oslovat Romane. Já se přidávám.
Tak a dnes tady máme Tomáše. No určitě ho tady máme, protože mě ještě upozorňoval, že nám začíná výuka. Jo, já jsem si nezapnul mikrofon, sorry. Tak ahoj, já teda taky prosím, tykejte mi, protože já se pak cítím hrozně starý, když mi někdo vyká. A já jsem Tomáš Malinkovič, taky se motám kolem IBM projektů a teď se motám i kolem všech IBM projektů, protože kromě technické části a architektury se zabývám i řízením lidí na těch projektech. A těším se na to, jak nám to tady spolu půjde, protože technologie je velice zajímavá. Uvidíte sami, že se v tom dá poměrně rychle a lehce udělat poměrně kvalitní výstup, takže těším se pak na semestrální práce, které z toho vypadnou. Já teda nasdílím obrazovku a projdeme si společně materiály, co jsem připravil na to první cvičení. A teď budu muset vymyslet, jak se to tady dělá, to sdílení. Otevřít panel sdílení. Když tak můžeš zakřičet pomoc, jsem slyšel. Hele, já už to podle mě mám sdílet. Tak řekněte, až uvidíte. Perfektně vidím, jak Moodle, tak Tomáše. Jo, teď už vidíš jenom Moodle, jo? Tak, fajn. Zrovna jsem začal ukazovat nějaký prst. Tak určitě jsem to vypnul. Dobře, tak si otevřeme teda ten 8. týden na Moodlu, stránku vlastně pro dnešní cvičení. Tak, co tady máme? Jo. Kontakty, dal jsem tady naše felácké e-maily, takže když budete mít nějaký problém, tak určitě pište na ty e-maily. Nejsem si jistý, že třeba já s Romanem budeme odpovídat hned. Může se stát, že si to zkontrolujeme, zda nám někdo z vás nepsal třeba na konci dne. Jo, takže nějaká prodleva tam může být, protože když neučíme, tak jsme poměrně vytížení na těch externích projektech. Tak jenom abyste nepanikařili, když vám nepřijde odpověď do 10 minut. Takže to jsou kontakty. Potom tady máme teda harmonogram toho, co budeme dělat na těch jednotlivých cvičeních, která spolu máme. Dneska si řekneme nějaké cíle tohohle našeho setkávání, motivaci, proč vlastně je IBM BPM technologie vhodné aspoň si ji vyzkoušet. Ukážeme si jednotlivé komponenty toho IBM BPM řešení, což znamená procesní portál, designer, inspektor. A ukážeme si teda, jak vymodelovat proces. Na tom dalším cvičení a ještě na tom dalším, takže na příštích 2 cvičeních budeme probírat UI. Jo, a ještě co jsem neřekl, tak tady vždycky vidíte, nebo ne u každého, ale u většiny z těch cvičení vidíte procenta. Ta procenta znamenají, že když uděláte ve své semestrální práci to, co si budeme ukazovat na tom cvičení, na nějakém ukázkovém příkladu, tak tolik té semestrálky budete mít splněno. Tím pádem tady těch 20% na dnešním cvičení znamená, že když namodelujete proces, což si dneska ukážeme, tak budete mít splněno už po dnešním cvičení 20% semestrálky. Jo, zase tady, ty následující 2 cvičení, když uděláte to UI, tak budete mít splněno 50%. Takže po 3. cvičení byste měli mít splněno 50% z té semestrální práce, co se obsahu týče. Tak, v tom následujícím 4. cvičení tam si budeme ukazovat meziprocesní komunikaci pomocí zpráv a takzvaných agentů. To je dalších 15%. A v
tom druhém týdnu prosincovém si ukážeme, jak modelovat integrační služby, jak se třeba napojit na nějakou webovou službu, jak ukládat do databáze, nebo jak třeba odesílat e-mail. No a když budete mít hotové tohleto, tak budete mít hotovo vlastně 100% té semestrálky. To cvičení 16.12. před Vánoci je věnováno tedy finalizaci té semestrálky. Pokud nestihnete všechno na těch předchozích cvičeních, tak tady bude možné konzultovat s námi v podstatě celý ten cvičební blok. No a kdo už to bude mít hotové, tak ten se může připravovat na prezentaci a ta prezentace teda v ideálním případě proběhne toho 6.1. to první cvičení po Vánocích, vlastně a poslední týden semestru. Tak, co se týče způsobu práce na cvičení, tak se nám osvědčilo v minulých letech dát na začátku vždycky prostor pro dotazy z té minulé hodiny, takové obecné dotazy, nic, co by souviselo úplně konkrétně s tou vaší implementací semestrálky. Řekněme, že se na to můžeme dívat tak, že pokud potřebujete sdílet nějaký konkrétní problém, který máte vy v té své semestrálce, tak je lepší nechat si to potom na konzultace, které budou probíhat v druhé části hodiny, to hned řeknu, ale jestli je to nějaký obecný problém, na který jste narazili, třeba víte, že na to narazili i ostatní, anebo že by ostatní měli benefit z toho, že vy se zeptáte na začátku té hodiny, tak tyhle dotazy, myslím, tou jedničkou na začátku. Tak. Další část hodiny po těch dotazech bude vlastně demonstrace postupu implementace nad tím ukázkovým příkladem nebo případem, který jsme si pro vás připravili. A tenhle ukázkový příklad je podobný, vlastně velmi podobný tomu vašemu zadanému semestrálnímu projektu. Tohle nám bude zabírat vždycky zhruba první polovinu toho cvičení. Druhá polovina cvičení je tedy konzultovaná práce na semestrálním projektu. To bude probíhat tak, že my se po té první polovině, kdy vám to budeme ukazovat, odpojíme, odpojíme z tohohle kanálu, tuším, že se jmenuje obecné. Jsem z toho trošku. Ještě, že tam máme ten náš kanál vyučující, jak jsme si dělali z tebe srandu. To jo, počkej, já bych se potřeboval vrátit na ty kanály, jak to udělám? Zkus dát týmy. Týmy? No, v tom takže teďka máme vlastně tu přednášku, na které jsme v kanálu obecné a ta druhá konzultovaná část bude o tom, že kdo bude potřebovat konzultaci nebo s něčím poradit, tak napíše tady do toho vlákna k té přednášce. Já to tam napíšu, takže hlásit o konzultaci se budete zde. A my, když uvidíme, že se tam někdo přihlásil, nějaký tým, ideálně tam napište i název týmu, tak se připojíme za vámi do té skupinky. Tak. Takže to je ta druhá polovina. Možná Kubo doporučil, abyste si vždycky ten tým bere, napsal jako do odpovědí, beru si, jo, aby bylo jasný, že tam nebudete chodit všichni tři. Jasně. Ano, vždycky jeden z nás, já, Tomáš nebo Roman, si vememe ten tým, který se tam přihlásí o konzultaci a napíšeme, že si bereme ten tým. Přesně jak říkáte, pane Náplavo, aby jsme se nehlásili všichni tři k jednomu týmu. Souhlas. Tak. Dobře, tak to je konzultovaná práce a nyní se můžeme přesunout k tomu, jak bude ta semestrálka hodnocená. Tak to máme tady v tom odkazu. Tak, tady sjedu dolů a zajímá nás,
tady ten odstavec se semestrálním projektem. Určitě bych rád zdůraznil, že vlastně celý ten semestrální projekt je za 50 bodů, takže tvoří polovinu toho hodnocení předmětu. A hlavním, je to tak, pane Náplavo, vidíte, máme 100 jako max. Ano, obecné pravidlo je 100 bodů a pokud se nomíní za test je 30 a zbytek je za semestrální projekt, včetně prezentace. Ano. Takže vlastně jsem to neřekl úplně dobře. Za celý ten semestrální projekt, včetně prezentace, je 70 bodů. Tak, co se týče té semestrálky, tak to bych tady rád zdůraznil, že hlavním kritériem je splnění toho zadání ve formě implementování funkční aplikace. Jo, my se tady vlastně snažíme simulovat to, jak to funguje na těch reálných projektech potom v praxi. A tam je důležité opravdu, když něco si domluvíme s tím zákazníkem a něco slíbíme, tak mu dodat to funkční řešení, které jsme slíbili. A tady beru jako ten slib v uvozovkách váš, že my jsme teda zákazník, my máme zadanou tu vaši semestrální práci a na vaší zodpovědnosti je dodat funkční řešení té semestrální práce, takže funkční procesní aplikaci. A při splnění teda toho, že dodáte tu funkční aplikaci, tak stanovíme ten počet bodů podle následujících procent. 20% je ten model procesu, 5% jsou business objekty, takže vlastně model procesu s business objekty je čtvrtina. Další čtvrtina toho hodnocení, těch 50 bodů, je uživatelský interface. Tady možná zmíním, že klademe důraz na 2 komponenty, Select a Grid, abyste tam měli, protože v minulosti se některé týmy pokoušely to obejít nějakými jinými komponentami. Nevypadalo to úplně dobře a navíc jim tam chyběly ty 2, tak už radši teďka zmiňuji, dejte si pozor na to, abyste tam ten Select a Grid měli. Hledíme na to při tom hodnocení. A je na to ta semestrálka i přímo stavěná na použití těchto komponent. Tak, potom dalších 15% je ta meziprocesní komunikace pomocí zpráv, 15% ukládání, načítání dat z databáze, 10% napojení pomocí webové služby, nebo napojení na webovou službu a nějaká kontrola. Možná Roman řekne, co se to tam kontroluje v té semestrálce teďka. Jo, tak vychází to z toho zadání semestrálky. Určitě jste ho všichni četli, ale pokud se náhodou... Jenom ve zkratce. My jsme tam měli tu policii a teďka víš, Romane, si nevzpomínám, co tam je teďka. Je tam zmíněná konkrétní služba, potom bude na můj dotaz zveřejněná její adresa, možná už tam dokonce zveřejněná je. Super, Tomáš se snaží říct, že tam zveřejněná je. A je to služba, která ověří na základě rodného čísla, jestli ten uživatel nebo respektive testovaná osoba byla součástí nějakého farmaceutického testu v minulých 12 měsících. Jasně, takže ověření, zda osoba byla součástí testu. Na to bude ta webová služba. Díky, Romane. Tak a posledních 10% je vlastně odesílání informačních e-mailů. No, takže z tohohle se skládá těch 50 bodů za samotný semestrální projekt a ještě je tady teda těch 20 bodů, které dáváme za tu finální prezentaci. Přičemž u té prezentace očekáváme, že nám odprezentujete vlastně jak to funkční řešení z pohledu uživatele, tak technické řešení, jak jste vlastně postupovali při vývoji a testování té procesní aplikace. No a ještě tady je poznámka, že za každou z výše uvedených částí je nutné získat více než 0 bodů, takže to není tak, že byste se měli vykašlat nebo mohli vykašlat na nějakou z těch probíraných oblastí úplně.
chceme, aby ta semestrálka splňovala vždycky aspoň část té probírané oblasti, které jsou tady vyjmenované. Tak. Takže to bylo hodnocení té semestrální práce a prezentace té semestrální práce. A ještě je tady taková zajímavá věc pro vás. Umožňujeme na konci semestru zájemcům získat akademický certifikát, vlastně, který je o tom, že ovládáte základy této technologie. Ten certifikát, to jeho získání je podmíněno tím, že absolvujete test, který si pro vás připravíme, který bude vlastně vycházet z toho, co se učíme, z toho, co probíráme na těch cvičeních. Takže to budou zase tyto oblasti. A ten test bude zhruba na 2 hodiny, ve kterých budete implementovat zjednodušenou verzi právě toho, co jste dělali během semestru na trošku jiném zadání. Tak. No, tady ještě, co je zajímavé, tak ta poznámka důrazně doporučujeme pracovat na závěrečném projektu průběžně během semestru. To opravdu doporučujeme, protože ve chvíli, kdy my vám to v té první hodině ukážeme, tak máte v čerstvé paměti, co se dělalo, jak jsem to programoval, budete se moct i kouknout na to ukázkové řešení, jak je naprogramované, takže fakt je nejvhodnější a osvědčilo se nám to i v minulých letech, když na tom pracujete a snažíte se co nejvíc toho zvládnout v rámci té druhé poloviny cvičení. Dobře, tak to by bylo k hodnocení. Vrátíme se zpátky semka. Tohle jsem už říkal. Tak, co se týče konzultací, a teď tím myslím konzultace mimo cvičení, tak jsme se dohodli, že každý tým má nárok během semestru na 2 individuální konzultace. Ideální bude buď se přihlásit na cvičení, a nebo napsat e-mailem, že máte potřebu konzultace. Tak, co se týče materiálu, které se vám budou hodit jako podklady pro tu implementaci vaší, tak jsou to tutoriály. Některé jsme sem už dali. Počkejte. K tutoriálům se dostanete tak, že půjdete na hlavní stránku toho předmětu v Moodlu a sjedete tady dolů do sekce ostatní materiály a tady jsou ty jednotlivé tutoriály. Ještě tam nějaké přibydou. Jo, a jsou to prostě, když se na pár takhle podíváme, tak vlastně návody step by step, to, co si ukazujeme na těch cvičeních. Jo, kdyby někdo, nebo kdybyste něco přeslechli, přehlédli na tom cvičení, tak vhodné prvně se kouknout do těch tutoriálů. Jo, není tam úplně všechno, takže i přesto doporučuji dávat pozor na tom cvičení. Tak, to jsou teda ty tutoriály. Co tam máme dál za materiály? Dokumentace UI, jasně. Až budete dělat UI, takže to 2. a 3. cvičení, tak budete používat komponenty z takzvané Coaches knihovny. A ty komponenty mají svoji vlastní dokumentaci, kterou připravoval Tomáš. Tome, prosím tě, kde se nachází? Najdeš v odkazu IBM Business Automation Workflow, tady v tom ostatním. 4. od spoda. Jo, tady, jo? Ano. Aha, ne, dobrý. Je to omezený na skupinu, takže studenti by tam měli vidět. Takže já si to tady rozkliknu. Takže IBM Automation Workflow. Jinak, když tak studenti tohle si zapište. Nevím, jak si budete tu cestu pamatovat. Možná je vhodné si to teď zapsat. A tady je teda dokumentace k toolkitu, nebo dokumentace toolkitu. To je ono, Já není třeba zapisovat, nahráváme to, Kubo, jo? Jo, no vidíte, to jsem si vůbec neuvědomil. Tak ty si, Kubo, zapiš, že nahráváme. Jasně, zapiš.
Tak jo, tak tady je dokumentace toolkitu a tady jsou vlastně ty jednotlivé komponenty, které existují v tom toolkitu, v té knihovně. Nebudete potřebovat všechny, to si nebudeme říkat teďka, to si řekneme až na tom cvičení QI-ku, které komponenty bude vhodné použít v té semestrální práci. Tak, no, potom ještě jako třetí materiál, spíš takový podpůrný, je knížka Neila Kolbana, které se dostanete zase IBM Automation Workflow a tady je kniha od Neila Kolbana. No, myslím, že ta kniha má asi 1400 stránek, takže neočekáváme, že byste ji přečetli celou, ale když něco hledáte, tak můžete zkusit i tady. Kdybych hledal třeba takzvanou lidskou službu, tak tady si vyhledám Human Service, přímo v tom rejstříku, kliknu si a můžu si tady vlastně počíst o těch konceptech, které my budeme používat na cvičeních. Jenom teda dodatek, ta knížka už je docela stará, bohužel už ji nikdo neudržuje, tak tam můžou být nějaké informace nepřesně, tak jak je to teď v té aktuální verzi, kterou máme nainstalovanou. Mm-hmm. No, já si myslím, že ta knížka, že nebudete ji potřebovat. Jo, ty materie, vlastně to, co si ukážeme na cvičeních, budete mít potom přístup k tomu modelovému příkladu, který já budu implementovat a budete mít k dispozici ty materiály. Takže já si myslím, že nebudete potřebovat se koukat ani do téhle knížky, ale kdyby někoho zajímalo, chtěl by si nastudovat něco navíc, tak se kouknout může. Tak, to by byly materiály a teď si řekněme, jaké cíle máme, co chceme, aby vzešlo vlastně z těchto našich cvičení, která tady budeme mít spolu. Rádi bychom, abyste pochopili, jaký smysl má automatizovat obchodní procesy. Potom bychom rádi, abyste si vyzkoušeli komerční technologii, ke které vlastně není moc jednoduché se dostat, pokud s ní přímo nepracujete. A ve třetí řadě bych rád, abyste si vytvořili nebo vyzkoušeli, jaké je to dodat funkční řešení podle nějaké potřeby, kterou má zákazník. Jo, snažíme se tou semestrálkou, jak už jsem zmiňoval, simulovat vlastně vztah mezi zákazníkem a dodavatelem, mezi námi a vámi, studenti. Tak, to jsou cíle. Já jsem tady dal potom i sekci s motivací, proč vlastně ty procesy automatizovat. K čemu jsme došli během té naší několikaleté praxe s BPMkem, proč se to vyplácí těm společnostem. No, typicky šetříme zdroje, ať už šetříme zdroje lidské nebo nějaké technické, tak to je důležitý bod. Můžu říct, no možná já dořeknu i ty ostatní body a pak řeknu konkrétní příklad. Tak, další věc je, že snižujeme náklady, což s těmi zdrojemi souvisí, když dokážeme nahradit nějakou rutinní lidskou práci automatem, tak zároveň snižujeme náklad na toho pracovníka, který se potom může věnovat třeba něčemu zajímavějšímu než té rutině. To souvisí i s tím třetím bodem, zvyšováním efektivity, zase rutinní práce, která je náchylná třeba na chyby, na lidské chyby, tak když ji začne vykonávat stroj, tak ji zvládne rychleji a s nižším množstvím chyb. No. A 4, to je vlastně, to už jsem říkal teď o té rutinní práci. Já vám řeknu teďka konkrétně jeden příklad z projektu, který jsme dělali, nebo jeho část. A to byl projekt pro jednu banku, pro velkou banku tady v České republice a šlo o to, že když vy jako klient té banky jste potřebovali třeba nějakou změnu, zažádat si třeba o změnu kontaktní adresy nebo o
něco podobného, nějakou změnu na kartě, na platební kartě nebo něco takového, tak jste šli na pobočku nebo jste šli třeba na poštu a vyplnili jste papírový doklad. Nebo doklad, to asi není ideální. Požadavek, papírový požadavek. Ten jste na té poště nebo na pobočce odevzdali. Tyhle papíry od klientů se pozbíraly a svážely se vlastně auty do Hradce Králové, kde se provedla nějaká jejich základní kontrola těchto papírů. A potom, co se v Hradci provedla základní kontrola těch papírů, tak se ty papíry vzaly a musely se převážet zase do Prahy. Jo? Aby někdo jiný jako provedl další kroky, které na nich byly potřeba udělat. Nebo se vezly nějaké jiné papíry do Olomouce. No. O co šlo v tom systému, který jsme implementovali, tak v první fázi zamezit tomu, aby se ty dokumenty dostávaly z Hradce. Takže ten systém byl v podstatě o tom, že ano, do toho Hradce se svezli z té republiky, ale nadále se nepracovalo už s těmi papíry, ale s jejich digitálními obrazy. Takže ty dokumenty se naskenovaly, zdigitalizovaly a do té Prahy, do toho Olomouce, tam už chodili digitálně. A vlastně se ten dokument naskenovaný zobrazoval těm pracovníkům v té Praze, v tom Olomouci a tihle pracovníci už když něco potřebovali dělat nebo přeposílat to jinam, třeba z Prahy do Olomouce, tak se nepoužívaly ty auta, jako ty fyzické papíry se nepřenášely, ale opravdu to běželo v tom systému elektronicky. Takže tam právě všechny tyhle ty body, které tady máme, jo, šetřily se zdroje a náklady, to je jasný, to i čas, jo, tam prostě odpadla ta nutnost převážet ty papíry. A efektivita samozřejmě taky byla o dost zvýšená, protože stačí kliknout na tlačítko a požadavek máme na druhém konci republiky. No. A množství rutinní práce, tak tam to spočívalo v tom, že právě třeba ten skener vytáhnul data z toho dokumentu a následně tahle data byla přenesena do toho BPMka a v BPMku se s nimi pracovalo. A BPMko bylo napojené na nějaké další systémy pomocí integrací, takže to usnadňovalo třeba manuální vyhledávání těm uživatelům. To za ně dělalo BPMko. Tak. S tím souvisí trošku i ten druhý bod. Teď jsem mluvil obecně, proč automatizovat procesy nějakým nástrojem. IBM BPM je jeden z nich. A teďka teda řeknu ve 3 bodech, proč konkrétně IBM BPM. Jaké vnímáme plusy tohohle řešení konkrétního, tohohle engineu. První je, že vlastně v rámci toho IBM BPM, v rámci jednoho toho nástroje, dokážeme dodat celé komplexní řešení. Dokážeme navrhnout jak procesní model, tak dokážeme udělat UI, nějakou aplikační logiku nad daty, případně si tam dokážeme dát nějaká business pravidla, dokážeme se integrovat zase přímo z té aplikace a máme dokonce i v BPMku úložiště dokumentů, takže i to vlastně to BPMko zvládá. Otázkou je, že nevždy je to vestavěné řešení ideální, ale dokáže to. Dalším bodem, vzhledem k tomu, že je to v jednom nástroji všechno, nemusíme mít x různých nástrojů na každou z těch věcí, jako je třeba procesní model nebo to UI, tak dokážeme dodávat poměrně rychle a flexibilně dělat změny. No a třetí bod, intuitivnost implementace. Uvidíme, jak se k tomu budete stavět vy po tom semestru. My, co v tom nástroji děláme už pár let, tak nám to vesměs přijde celkem intuitivní, jak se kreslí ty diagramy, jak se tam napojují skripty, jak se dělají integrace a tak.
Takže myslím, že na tohle se vás zeptáme, až budete prezentovat. Já bych tě ještě, Kubo, doplnil k tomu, proč IBM. Od minulého roku IBM představila strategii digitalizace biznisu a IBM BPM je vlastně jedna z kostiček celé téhle iniciativy. A ta iniciativa se skládá z obchodních pravidel, dokumentů, vytěžování dat, robotizace, zpracování úkolů a to workflow je vlastně jenom jedna z těch kostiček. My si hrajeme s tou jednou kostičkou, kterou je ale možný zapojit do většího celku a vlastně tímhle způsobem digitalizovat celý biznis té firmy. Dobře, děkuju, Tome. To je určitě podstatný bod. A asi ho tam připíšeme do budoucna jako 4. Tak, pak tady mám bod s utvořením týmu, ale zjevně, když se koukám na ty týmsy, tak týmy už utvořené jsou. Tak, tady ten bod byl o tom, že jsme se vždycky ptali studentů, co očekávají od tohohle předmětu. A vzhledem k tomu, že vás je kolik, myslím 66, tak bychom tady strávili hodnou chvíli s tím. Já jsem před výukou udělal malou anketu, kdo se těší, tak aspoň nějakou vazbu máme. Dobře, tak očekávání studentů. Pokud chcete, tak nám to napište k tomu Tomášovu dotazu, kdo se těší. Klidně nám tam napište, co očekáváte od předmětu. Tak, seznámení se zadáním semestrální práce. Co se tohohle týče, tak nevím, zda jste si všichni přečetli tu semestrálku. Tady bychom asi mohli vyzkoušet hlasování na Teamsech. Aha, koukám, že tady máme nějaké dotazy. Tak ty když tak pak projdeme. A ty už jsou zodpovězený, jak to tak sleduju. Pan Naplava je aktivní za klávesnicí. A Roman taky koukám. Tak když nemusím přednášet, aspoň píšu, že jo? To je ideální. Komentovat to z pozadí. Jinak se nebojte, Kubo, kohokoliv vyvolat z těch studentů, zeptat, co na jejich dojem. Máte tam seznam, tak klidně vyvolávejte. Studenti se těší, že je vyvoláte, tak to zkuste. Jo, pan Náplava má bod za aktivitu. Víte co? Zkusíme hlasování, to mě zajímá. Tady někde by měla být možnost, abych viděl studenty. Já se chci zeptat na to, kdo si přečetl zadání semestrální práce. A chtěl bych vidět teďka ty ručky nahoře, ale nevím, jak se k tomu dostanu. Musíte se přepnout do toho videa, vysvětlit tu obrazovku, kde je ten přenos. To je to připojit se, nebo tam nahoře. A pak máte vlevo nahoře, tam máte, vy to vidíte i vpravo dole, jak jsou ty, vedle toho položit, tak vidíte ten tým a tam jsou ty hlasy. Jo. Tak se na to mrknem, no tak to vypadá hezky. No, tady už je to slabší. Udělej screenshot, kdo nemá zvednutou ruku. No dobře, tak to vypadá, že naprostá většina si přečetla zadání semestrální práce, tak ti, kdo to neudělali, tak prosím udělejte. Ta semestrálka je když tak zase na té hlavní stránce. Tady v sekci úkoly, ankety atd. Je zadání semestrální práce. Jo, takže těch pár vás, kdo jste si to nepřečetli nebo nedáváte pozor, abyste zvedli ruku, tak tady tohle je potřeba si přečíst. Tak a my mezi tím půjdeme dál. Ověření, zda všem funguje pracovní prostředí. Dobře. Tak.
Teďka bych dal znovu hlasování. Měla by tady být možnost nějak... Dobře, tak kdo si ověřil, že mu funguje pracovní prostředí, to znamená, že se přihlásí do designéru. Super, tak to vypadá taky na valnou většinu. Pro těch pár ostatních možná ještě teda ukážu tady v té sekci. Je důležité ten procesní návrhář, v tom budeme už dneska implementovat. No, možná. A musíte být připojeni na VPNC. Tome, kde je ten návod na připojení na VPNku? Je to na Moodlu v těch ostatních materiálech, myslím, že hnedka první. Jasně, jo, tady je instrukce pro připojení k výukovému serveru. Tak tady je návod, co udělat, abyste si založili VPNku, jak se připojit do toho vývojového prostředí, to je vlastně i ten odkaz, který jsem vám tady, kde pak to mám, počkejte, musím se zorientovat. To je tady ten odkaz do toho procesního návrháře a pak je tam vlastně napojení na databázi. To je ještě napojení na databázi, e-mailového klienta a logů. Tyhle 3 věci dneska nebudeme potřebovat, ale tady to spuštění vývojového prostředí, to potřebujeme, abyste se tam dostali. Tak. Akorát to vypadá, že teď s tím máme... To funguje, takže je problém u tebe někde. Kde to funguje, jo? Ale to bych si dovolil oponovat. Mě to taky úplně nesviští. Proxinu nemám zaplou. Hele, mně to fungovalo předtím, těsně předtím, než jsem se připojoval. No mně to jde pořád teda. Zkusíme anketu ze studentů. Já bych možná... Jak se tady hromadně schazuje to? Dobře, studenti už se odhlašujou, dávají dolů. Tak prosím vás, komu to nefunguje? Přihlašte se, komu se nedaří dostat do toho procesního designéru, tady ten odkaz. No. No, tak tady mi to taky nefunguje. Tak dejte mi chvilku, já se s tím pokusím poradit, protože už za chvíli si v tom právě budeme ukazovat ten příklad. Tak já zkusím připojit VPNku ještě. No, možná ještě zkusím dodat jednu věc. Pokud jste v síti FELu nebo ČVUT, tak VPNku nepotřebujete, podle mě. Je to tak, Tomáši? Je to tak? No, jsem normálně přes svoji Wi-Fi. Ne, ale spíš na studenty, kteří jsou vlastně uvnitř, jo. Protože je možný, že jim VPNka nefunguje, protože jsou uvnitř vlastně fakulty, jo? Takže zkuste Jasně. to, když tak bez té VPNky, akorát pro lidi, kteří jsou mimo čuťáckou síť, nevím, jestli přímo čuťáckou nebo jenom feláckou, třeba koleje taky jsou součástí té sítě, to zkuste, jak tady píše kolegyně,
Danilova, že se může přihlásit, tak to je přesně to, že jste vlastně v interní síti a mělo by to fungovat i bez toho, jo? Mm-hmm. No, což každopádně neřeší ten můj problém. Tak já zkusím odpojit a zapojit tu VPNku. Ale já to když tak otevřu do internetu ten port, když na to dojde. Jo. Ale jak říkám, dneska normálně dopoledne mi to fungovalo v pohodě. A hele, no tak vypnutí, zapnutí VPNky mi pomohlo. Jo, tak komu to nefunguje, zkuste taky. Super, super, tak už to funguje. Dobře. Tak a když se ještě teda vrátíme k těm komponentám, které budeme v předmětu využívat, tak určitě je to ten procesní návrhář, spíš tomu budeme říkat procesní designer nebo jenom designer. A ten slouží k tomu, abyste si tam vymodelovali nejprve a pak i implementovali ty procesy. Typicky to používají BPM vývojáři. Tím myslím teďka jako pracovní roli vývojáře. Potom je tam procesní inspektor. Tohle je komponenta, která slouží k nahlížení na spuštěné procesy, respektive procesní instance. A typicky slouží, když si to testujete. Když si vymodelujete proces, pak si ho spustíte, tak v tom inspektoru kontrolujete, jaké se tam vytváří úkoly, jestli jsou správně nastavené proměnné, jestli tam došlo k nějaké chybě a tak dále. Takže tohle používá jak vývojář, tak tester, nebo třeba, když se jedná o produkční prostředí, tak to používá i pracovníci podpory. Tak a poslední věc, důležitá z těch komponent, je procesní portál. A ten procesní portál slouží jako rozhraní jednak pro spouštění procesů, tak pro práci s úkoly, a ten slouží uživatelům. A jak jsem říkal, že tu prezentaci budeme chtít vidět z hlediska uživatele, tak přesně to je ten procesní portál. Jako normální uživatel se přihlásíte do procesního portálu a budete ukazovat, jak procházíte tím procesem právě v tom procesním portálu. No a samozřejmě technický náhled potom se budeme dívat v návrháři a v inspektoru. Tak. Tady je sekce, o kterou nás vždycky prosí pan Náplava, tak jsme ji zakomponovali. A to je nějaké porovnání modelace procesů v Bizaji a IBM BPM. Nejdůležitější věc, na kterou jsem tam narazil, takže pooly, které se modelují v Bizaji, vůbec neexistují v IBM BPM. A místo toho se ty pooly modelují jako samostatné procesy, respektive takzvané business process definitions v žargonu toho nástroje. To si ukážeme. Jo, a ty procesy mezi sebou teda komunikují přímo pomocí událostí. Jelikož tam nejsou ty pooly, jak jsem právě řekl, tak ta mezipoolová komunikace, jak se modeluje v Bizaji, tak tady v IBM BPM se modeluje jako přímo komunikace mezi procesy. To si taky ukážeme. Tak. No a pak tady máme ukázkové zadání. To je to zadání, které já budu implementovat, které je velmi podobné té vaší semestrálce a se kterým za chvilku začneme. Takže vás poprosím, dejme si na to zhruba 5 minut, aby jsme se ho všichni pročetli.
Tak, 5 minut nám uplynulo, takže se pustíme do práce. Já jenom chci říct teda všem, kdo to nezaregistroval, že jsem otevřel ten port do internetu, takže teď už to půjde i bez VPNky. Super, tak já to nebudu zkoušet teďka, vyzkouším si to později. Dobře, tak se pustíme do práce a začneme rovnou se založením procesní aplikace. Tak, vlastně každý tým by měl mít právě jednu procesní aplikaci, kam budou mít přístup právě členové toho týmu. Tak to si teďka ukážeme, jak udělat. Já tady pozavírám ty nepotřebné záložky. Tak. Takže otevřeme si ten procesní návrhář, designer. Můžeme buď tady z toho odkazu, anebo můžeme z toho návodu, který dělal Tomáš. A přihlásíme se pod tím, co nám poskytl asi pan Náplava, pod těmi údaji. Tak, potom, co se přihlásí... To poskytoval Tomáš Malinkovič, že měli by je mít všichni. Dobře, tak které posílal Tomáš. Tak, tady vidíme vlastně teďka seznam veškerých procesních aplikací, které na tom serveru jsou. Takže tady každý tým bude mít vlastní procesní aplikaci. Právě jednu. Kdyby někdo z vás studentů si chtěl zkoušet nějaké věci v tom BPMku, tak klidně si vytvořte jenom nějakou svoji aplikaci, kde si to budete zkoušet, abyste nenarušili tu semestrálku. Jo, to klidně udělejte, pokud někoho to zajímá natolik, že si chce opravdu dělat něco ještě vedle té semestrálky. My budeme jenom rádi, když vás to takhle bude zajímat. Tak, ale zpátky k tomu vytvoření procesní aplikace. Jakmile jsme na tomhle seznamu, tak vpravo nahoře je plusko s názvem Create New Process App. A tady... Pardon, můžu se jenom zeptat, jak jsme se dostali na ten seznam? Jo, na ten seznam po tom, co jsme se přihlásili do toho designéru. Takže tady, jak máme ten odkaz, jo, na tom Moodlu, tak normálně ho rozkliknout. To nás hodí na přihlašovací obrazovku. Tam vyplnit ty jména, teda vyplnit login a heslo. Měli bychom být na tom seznamu. Jo, no mě to ale hodilo jinam. Aha. Vlastně tam objeví taková tabulka, kterou musíš dát křížek. Jo, já jsem debil, promiň. Jo, dobrý, už jsem tam, děkuji. Jsi na seznamu, jo? Teďka jsem dal jsem dal křížek na tu tabulku a mám ten seznam asi prázdnej, nebo nevím. Protože to ještě nic nevytvořil. Já už to vidím, děkuji, dobrý. Jo, je to možný, že na tyhle ty nemáte práva, no. Na ty tak schovaný pro vás, no. Jo. Dobře. Tak možná neuvidíte úplně tenhle seznam. Ale rozhodně, co byste měli vidět, tak je vpravo nahoře Create New Process App. Jo, a když na to kliknete, tak se zobrazí ten dialog. A tady si vytvoříte tu svoji aplikaci. Takže vhodné je dát tam na začátek ten název týmu, jak ho máte v Teamsech. Jasně. Tak my tady máme vyučující, tak si tam dám. A název té aplikace. Já teďka vyrábím tu ukázkovou, tak to je... Dávám tam třeba Insurance Processing. Tak. VIP. No, krásný akronym jsem vytvořil.
Jo, ten akronym sám vytvoří sám a dokumentaci tam dávat nemusíte. A tady doporučuji teďka odškrtnout to Open in Process Designer, protože my ještě nechceme, aby se nám to vyrobilo, teda otevřelo. Chceme, aby se to vyrobilo, nechceme, aby se to otevřelo. Tak, teďka jsem dal Create. A vidím, že už se vám tam taky vyrábí ty aplikace. Že už si je zakládáte. Jo, akorát ta vaše, jenom tady vidím u toho týmu 17, že jste si to hodili stejně jako Insurance Processing a já dávám Insurance Processing, protože je to ten ukázkový případ, tohle. Ta vaše semestrálka bude o tom covidu. Nebo o tom testování, jak... No dobře. Tak, vidím, že aplikace tady máte a co je teďka potřeba udělat, tak přiřadit právo náhledu členům týmu, respektive náhledu i editace. To provedete tak, že si najdete tu svoji aplikaci a kliknete si na ní. Počkejte, teď já tady musím ji najít. Kliknete si na ten název a tím pádem se dostanete do detailu té aplikace. Jo, tady dáte Manage a Add Users a vyberete tam vaše kolegy. Že já kdybych tam chtěl dát třeba Romana, tak napíšu Roman. Přidám Romana a důležité je tady dát aspoň ten write přístup. Klidně dejte i ten administrátorský těm kolegům. Tak dám tady. Dám tam i Tomáše. No a já vám studentům všem dám právo náhledu. Myslím, že jsem mohl dát takhle. Náhledu do téhle aplikace. Takže když my si tady něco ukážeme, v té první části, a vy se budete chtít kouknout, jak jsem to implementoval, tak normálně můžete si otevřít tu aplikaci a nahlížet na to, jak jsou ty věci implementované. Tak a Romana s Tomášem teda můžu odebrat, protože předpokládám, že budou v ISP Teachers. Předpokládáš správně. Super, super. Takže jasně, takže to máme vytvořenou procesní aplikaci a máme v ní přiřazená práva, aby i ostatní členové týmu do ní viděli. Vrátíme se zpátky na ten seznam a tady najdeme tu naší procesní aplikaci v seznamu. Myslím, že vy to budete mít trošku jednodušší než já. Jo, jasně. Ještě teda, jelikož hodně z vás si tady vytvořilo tu aplikaci, tak už tady máme 2 strany, takže pokud... Jo, ale ne, to je pro mě, protože já tady vidím všechny, tak proto tady mám 2 strany. Vy tam uvidíte jenom tu svoji. Tak, tady je. Takže si najdeme tu svoji a otevřeme ji v designéru. Tady vpravo Open in Designer. A teďka už jsme teda vlastně vevnitř té procesní aplikaci a budeme moci začít modelovat ten proces. V podstatě už začínáme s vývojem teďka. Jo? Teďka jenom viděl jsem, že jste si rovnou ty aplikace vytvořili, což je super, ale teď, co bych vám doporučoval, tak dávat spíš pozor na to, co dělám já a nesnažit se to dělat všechno zároveň. Na to bude ta druhá půlka cvičení, protože si myslím, že byste to nestíhali dělat rovnou. Takže
to teď udělám, já zase půjdu na to naše ukázkové zadání a znovu si ho budu číst a budu se zamýšlet nad tím, jak postavit, vlastně jaké procesy tam identifikuju. Nechci typicky dělat celé řešení do jednoho procesu. Chci najít nějaké logické celky, které sami o sobě tvoří jeden proces. No, a když teda začneme... Jo, a ještě dodám, to jsem měl říct už dřív, že tohle zadání vychází opravdu taky z jedné reálné věci, kterou jsme dělali právě pro jednu pojišťovnu tady v České republice. Tak dobře. Pojďme teda identifikovat ty procesy. Papírový dopis přijde na podatelnu, kde je pracovníkem otevřen na prohlédnu. Pracovník rozhodne, zase jedná o založení pojištění nebo úpravu pojištění. Pracovník tam zadá nějaké věci. Pokud některý z těchto údajů nemůže z dopisu vyčíst, pracovník zpracování dopisu stornuje. Pokud lze z dopisu vyčíst všechny údaje, pak jsou evidovány a pokračuje se založením nebo úpravami. Tak hnedka teď, jak se na to dívám, tak mi přijde, že tady vlastně v tomhle odstavci je popsaný nějaká část toho, kdy provádíme nějakou identifikaci nebo zpracování toho dopisu, který nám chodí. Takže bychom to mohli vzít jako jeden proces, třeba jako zpracování dopisu. No. Možná ještě lepší než zpracování dopisu by bylo zpracování požadavků, protože do budoucna nám třeba nemusí chodit jenom dopisem. Dobře, tak tady máme jeden. Když chceme vytvořit proces, identifikovali jsme na základě zadání proces a teď ho chceme vytvořit. Takže půjdeme do designéru a tady v levém menu si najedeme na processes. Jak na to najedeme, tak se nám tam zobrazí takové plusko vpravo, které tam není vidět, když na to nenajedeme. Takže na něj klikneme. Objeví se nám podmenu, kde klikneme na process. A tady založíme nový proces, třeba to založení, nebo jak jsem to říkal, ne, zpracování požadavků. Je asi jedno, jestli to budete pojmenovávat anglicky nebo česky, to nechám na vás. V jiných jazycích, prosím, to nepojmenovávejte. Rádi bychom tomu taky rozuměli. Tak. Incoming. Request processing. Tak. Takže jsem potvrdil, zadal jsem jméno a potvrdil jsem založení procesu. A vidím, že se nám tady vyrobil nějaký úplně základní proces se dvěma swimlinama, s jednou aktivitou. Já bych ještě se nepouštěl do detailní modelace toho procesu a šel bych zpátky na to zadání a pokračoval bych, jestli identifikuju nějaké další procesy. Tak, v případě, že se jedná o založení pojištění, což vlastně o tom rozhodnul ten pracovník v rámci toho zpracování požadavků, tak pokud je to založení pojištění, je úkolem pracovníka. No. Dobře, tak tady je, jaký má úkol. Potom pracovník si může vyžádat kontrolu své práce pracovníkem útvaru kontrola, dobře. Může si vyžádat kontrolu, ale je to vlastně pořád v rámci toho založení. Při kontrole není možné mít žádná doposud zadaná data, to je asi logický. Pokud kontrol objevil chybu, vrátí k opravě pracovníkovi zakládání. Pokud kontrol chybu neobjevil, nebo pokud si pracovník zakládání kontrolu nevyžádal, jsou zadaná data evidována
na všechny e-mailové adresy klienta je odesláno znění smlouvy. No, tak to vypadá, že tady v tomhle odstavci jde vlastně o nějaké založení pojištění. Když to ten první pracovník v tom procesu zpracování požadavků identifikoval, jako že se nejedná už o existující pojištění, ale o nové, tak dalším procesem nebo další fází bude založení nového pojištění. Takže, jsem nechtěl. Takže si založíme další proces. A dáme tam třeba insurance creation. Tak, máme druhý proces. Vrátíme se zpátky a zbývá nám už jenom poslední odstavec. Pokud se jedná o úpravu již existujícího pojištění, takže zase ten pracovník v tom prvním procesu rozhodnul, že to není nové pojištění, že se nezakládá nové, ale že se upravuje stávající. To je tenhle teda odstavec, tak je pracovníkovi útvaru zobrazen seznam všech. Pracovník si smlouvu vyhledá a otevře, pro porovnání je mu zobrazen detail smlouvy, potvrdí úpravu, jinak úpravu stornuje. Odesílá se e-mail. Jasně, takže tohle je v podstatě stejný případ jako to založení. Taky to začne tím, že je rozhodnuto, že se jedná o úpravu, pak se ta úprava provádí, buď se teda provede, nebo je stornovaná, a když se provede nebo je stornovaná, tak se odesílá informační e-mail. Vlastně další izolovaná část. Takže máme dalšího kandidáta na proces. A úprava. Insurance update. No, teďka máme teda 3 procesy. No, ještě, abyste postřehli, když kliknu na to plusko, tak zakládám nový proces nebo nový nějaký ten artefakt, ale když kliknu mimo to plusko na tom políčku, tak se mi zobrazí seznam těch, které už existují a můžu si je otvírat. Jo, taky si je můžu otvírat, ty poslední otevřené artefakty tady nahoře v tom výběrovém poli a můžu je zavírat tady tím křížkem. Takže kdybych je chtěl všechny zavřít, tak je zavřu. Teďka tam nemám nic, kromě té úvodní obrazovky a tady si je zase mohu otevřít. Tak. Teďka nám to docela hezky vyšlo v tomhle zadání tak, že co odstavec, to samostatný proces, což samozřejmě není vždy pravidlem. Tak. A když už jsme si řekli z toho zadání, jaké jsme tam identifikovali procesy, tak je teďka na čase ty procesy namodelovat. Takže jak jsem předtím nešel do přílišného detailu, přeskakoval jsem tady třeba ty konkrétní položky, které je tam potřeba zadat, tak teďka opravdu chci jít do detailu, abych identifikoval ty jednotlivé aktivity a artefakty, ze kterých se bude skládat ten proces. A tím mám na mysli třeba lidské úkoly, nebo brány, nebo nějaké služby a podobně. Takže ještě jednou si vezmeme tady ten odstavec a teď jdeme do hloubky. Papírový dopis přijde na podatelnu, kde je pracovníkem otevřen a prohlédnut. Takže hnedka vidím, že důležitý je, že přijde na podatelnu. To je tým lidí, kteří mohou
ten požadavek, respektive ten dopis zpracovat. To si teďka zapamatuju, nebudu ještě nic dělat designéru a pokračuju dál. Pracovník, a jedná se teda o pracovníka té podatelny, rozhodne, zda se jedná o založení pojištění nebo o úpravu pojištění. Tak už tady vidím, že je to nějaký úkol na pracovníka z té podatelny. Musí pracovník rozhodnout, zda se jedná o založení nebo o úpravu. Dobře. Tak. Takže si otevřeme ten náš proces. Incoming request processing. A tady potřebujeme právě jeden lidský úkol. Lidský úkol znamená, že, jak už název napovídá, tak něco vykonává člověk. Tak. A lidský úkol buď můžeme použít, protože už je tady defaultně, jenom bychom změnili jeho typ, tady v implementation, tak jeho typ na user task. Dejme tomu, že by tam nebyl, tak si ukážeme, jak se vkládají artefakty. Tak. Tady vpravo máme vlastně seznam artefaktů, které můžeme vkládat a pomocí kterých můžeme modelovat ten procesní diagram. První je lajna. To předpokládám, že všichni víte, jaký je její význam, protože jste se už seznámili s tou BPMN notací. Druhá věc je aktivita. To je například právě ten systémový úkol nebo lidský úkol. Pak je tady brána a zase těch brán může být víc. Je tady exkluzivní brána, inkluzivní, paralelní a event-based brána. Startovací událost, zase vícero typů, například startování pomocí zprávy, to se nám určitě bude někdy hodit, i v semestrálce, i tady v tomhle řešení, ale nebudu předbíhat. Další je tady událost, která je někde v meziflow toho procesu, takzvaný intermediate event, a koncová událost, která zase může mít vícero typů. Ty typy jsou teda standardní koncová událost, událost zprávy, erorová událost, tu podle mě vy potřebovat nebudete, a terminace. To, když tak nechám na vás, kdo to neví, tak by bylo vhodné zjistit si, jaký je rozdíl mezi standardní událostí a terminační koncovou událostí. No a pak je tady poznámka, která reálně slouží jenom k tomu, abyste si napsali něco, ale nemá vliv na implementaci. Tak, my jsme ale chtěli vytvořit ten úkol, lidský úkol, takže vezmu aktivitu, pomocí přetažení drag and drop ji dotáhnu do diagramu, na místo, kam potřebuji. A tady v tom levém menu, když chci zvolit její typ, tak musím jít na implementation. A tady volím u lidských úkolů user task. Teď nebudeme zabíhat do detailu, proč ne ten inline user task. Není to úplně potřeba. Důležité je, že používejme user tasky. Tak. A když ho chci nějak pojmenovat dobře, ten user task, tak se kouknu, co to tady vlastně je. Rozhodne, zda se jedná o založení pojištění nebo o úpravu pojištění. Takže tady můžeme dát něco jako decide type. No, tím typem bude, jestli je to založení nebo jestli je to úprava. Dobře. Takže máme vymodelované, že budeme potřebovat tady ten úkol. Co dál? Pracovník zadá jméno klienta, rodné číslo, datum podání, jednu nebo více e-mailových adres, pojišťovaný produkt, částku. Dobře, to budou nějaká data, která tam bude zadávat. V
případě úpravy pojištění také identifikátor již existující smlouvy, zase nějaké dato, které tam bude zadávat. Pokud některý z těchto údajů nemůže z dopisu vyčíst, pracovník zpracování dopisu stornuje. No, to už vypadá, že nezadává jenom dato, ale že se bude i ten proces na základě toho, zda je to stornované, nebude nějak chovat. Tak, pokud lze z dopisu vyčíst všechny údaje, pak jsou evidovány a pokračuje se procesem založení nebo úpravy. Jasně. Takže on musí rozhodnout založení úpravy nebo storno. Máme teda 3 možnosti, které půjdou jako výstup z tohoto úkolu. Tím pádem jsme zjistili, že před tím úkolem nic provádět nemusíme. Tak, a vezměme si třeba tady nejprve to storno. Nemohl něco vyčíst, chce stornovat. Tak. K tomu slouží brána, aby jsme se rozhodli vlastně, jestli něco, tak něco nebo něco jiného. A takže pokud stornoval, nebo když to děláme v angličtině, tak cancel. Pokud bude teda stornováno, tak končíme. Jo, ještě možná bych vám měl říct, jak se dělají ty šipky, jestli jste to nepostřehli. Tak vždycky, když chci udělat šipku, tak najedu na ten artefakt a ona se mi objeví. Ve chvíli, kdy se mi objeví, tak ji chytnu levým tlačítkem myši a přetáhnu, dokud se mi nepodaří připojit k nějakému jinému artefaktu. Tak. A potom na tu linku normálně můžu kliknout a pojmenovat ji, nebo můžu to jméno schovat. Lepší je to pojmenovávat podle mě. Je to pak přehlednější. Tak, ještě jednu věc vám chci ukázat. Možná jste si všimli, že ten task byl nějak takhle a já bych ho chtěl zarovnat, ať ty čáry jsou rovné, ať je ten diagram hezky přehledný. Když budu pohybovat se šipkama, tak mi to takhle skáče. Je tam rozdíl 1 pixelu. Takže ten trik v tom je, že zmáčknete Shift a pak se pohybujete šipkama a daří se vám to zarovnávat přesně po 1 pixelu. Tak. Taková vsuvka. No. Takže máme storno a máme, co se děje, když teda stornoval. Jdeme do endu a končíme. Ale když nestornoval, tak je tam další podmínka, že pokud lze z dopisu tak se pokračuje procesem založení nebo úpravy. Jasně. Takže když nestornoval, tak budeme potřebovat další gateway. To bude právě ten typ toho pojištění. Tak. A píše se tady, že se pokračuje procesem založení nebo úpravy. To je právě ta meziprocesní komunikace. Jak jsem říkal, že nemáme půly tady v tom IBM BPM. Takže teďka si namodelujeme pomocí messagingu, zatím nepůjdeme do detailů, že pouštíme buď proces založení nebo proces
úprav pojištění. No, ještě. Tak jelikož potom, co spustíme buď to založení nebo tu úpravu, tak už nic nepotřebujeme dělat, tím pádem můžeme modelovat tuhle situaci pomocí koncových eventů. Koncových eventů typu zprávy. Zase kliknu na event, jdu do implementation a tady vybírám, že je to typ message. To samé udělám pro ten druhý a propojím je. No, myslím, že bychom to zvládli i líp. Tak. Takže typ a tady to bude třeba creation. Tady to bude update. A co bude dělat ten event? Tak ten bude startovat creation process. Tenhle bude start update process. Tak, jo, co se týče ukládání, doporučuji často ukládat. Je to možné dělat buď tady tím tlačítkem nahoře. Nevím, jestli vidíte. Vpravo nahoře je taková disketa. Tak na tu kliknout. A nebo normálně funguje Ctrl+S. A to, že nemáte uloženo, tak poznáte tím, že je tady hvězdička zase vlevo u toho názvu toho procesu nebo prostě obecně toho artefaktu, který editujete. Takže hvězdička, zmáčknu Ctrl+S, hvězdička zmizela, mám uloženo. Fajn, tak teď se můžu vrátit. Ještě jednou si zkouknu ten první odstavec. No a vypadá to, že jsem to namodeloval tak, jak je potřeba. Takže jdu na ten druhý. V případě, že se jedná o založení pojištění, je úkolem pracovníka útvaru zakládání přiřadit klientovi jednoznačné identifikační číslo, segment a vypsat znění smlouvy. Pracovník si může vyžádat kontrolu své práce pracovníkem útvaru kontrola. Jasně, takže tady hnedka z těch dvou vět vidíme, že úkolem je vyplnit ty údaje, přiřadit ty údaje, to je úkolem jednoho pracovníka, a úkolem druhého pracovníka je to zkontrolovat. Tak to pojďme namodelovat. Tak. Tady máme už jeden task, který se nám hodí, jenom změníme jeho typ. A bude to něco jako fill in data. A víme zase, že si může vyžádat kontrolu. Takže tam bude nějaká gateway. A tady je to zajímavý, protože ten pracovník je vlastně v roli pracovníka, ale ten kontrolor je nová role, takže potřebujeme lane. Jo, a koukám, že je 14:15 a myslím, že máme přestávku. Tak, oficiálně je přestávka 14:15, záleží spíš na vás, Kubo, jestli chcete jet nebo zastavit to v tuto chvilku, to si spíš řekněte vy. Tak já bych dojel tenhle proces, řekněme, myslím, že nám 5 minut bude stačit a pak si dáme 15minutovou přestávku. Dobře. Jo? Tak. Takže máme jeden úkol a chceme druhý úkol pro toho kontrolora. Takže zase implementace, user task, pojmenujeme check data,
si dáme něco jako check required. Když to kontrolujeme, tak zjevně byl check required, když ne, tak se koukneme, co se dál děje. Segment je určen dle výše pojistného na 1 milion korun, jinak standard. Jasně, pokud kontrolor objevil chybu, vrátí k opravě pracovníkovi zakládání. Takže to ještě půjdeme tady, do téhle liney. Takže error found. Pokud ano, tak se vracíme a tady vám ukážu další trik. Když se vám ty čáry takhle nemoc hezky vykreslí, tak stačí pravým na čáru create control point, tady se vám vytvoří kontrolní bod a trošku to posunout. A hnedka je to mnohem hezčí. Takže pokud jsme našli chybu, tak se vracíme. Co pokud jsme ji nenašli? Pokud kontrolor chybu neobjevil, nebo pokud si pracovník zakládání kontrolu nevyžádal, jsou zadaná data evidována. Tak jo. Takže pokud si pracovník chybu nevyžádal, jsou zadaná data evidována. Evidování dat bude pravděpodobně uložení do nějaké databáze. Takže to není lidský úkol, ale nějaký systémový úkol. Tudíž využijeme tu systémovou lineu, kterou si mimochodem můžeme třeba nějak obarvit, aby to bylo hezčí a přehlednější. Třeba takhle. Tak. A do té systémové liney si dáme, nebude to teda lidský úkol, ale bude to systémový úkol a bude to save data. Tak. A na save data jdeme v případě, že nebyla vyžádána kontrola, že no, ale i v případě, že byla vyžádána a nebyly nalezeny žádné chyby. Takhle trošku. Tak, error found. No. Super, takže máme uložení dat, mrkneme, co je tam zase. Jsou data evidována. Na všechny e-mailové adresy klienta je odesláno znění smlouvy. Fajn. To je taky typická systémová úloha. Ty e-mailové adresy, které byly tady vyplněné v tom prvním lidském úkolu, si tady vezme systém a odešle na to nějakou notifikaci. Takže tak. Zase nechceme, aby to byl user task, ale systém task a přejmenujeme na send mail. No. Můžeme vlastně skončit s tím založením pojištění. Takhle by to vypadalo. Ještě ukážu jednu věc. Jelikož tady máme dva rozdílné týmy, budeme potřebovat nějaký tým toho standardního pracovníka, který dělá to založení, tak budeme potřebovat tým toho kontrolora. Můžou to být reálně ti samí uživatelé, nebo nemusí. To už je na tom, jak se ten tým nastaví. Ukážu vám teda teďka, jak vyrobit nový tým a jak ho přiřadit k té lajně, aby se ten úkol vyráběl právě na ten tým. Tak. Tady vlevo zase máme v tom menu Teams políčko, kliknu na to plusko, kliknu na tým a založím tam třeba insurance
Creator. Tak. Rovnou jsme se přepli teďka do editoru toho týmu. A když budu chtít tady přidat uživatele, tak kliknu na user a přidám tam, koho potřebuju. Takže tam můžu přidat třeba sebe. Třeba Romana a Toma. Jo, je vhodný vlastně, abyste vždycky všichni byli ve všech těch týmech pro účely vývoje té semestrálky a testování. Tak, to mám. Můžu se zeptat? Aha. Já si teď jenom nejsem jistý, pokud tady ten diagram vlastně vytváříme v tom týmu, který jsme založili předtím a teď vlastně ten diagram zase dáváme do nějakého týmu, tak je potřeba to dělat, protože vlastně vytvářím už v tom našem. Já nechápu, k čemu je tady ten tým. Teď co tady zakládáme, ten jakoby další. To, co jsme založili předtím, to je procesní aplikace, jo, ve který vyvíjíme celé to řešení. A ten tým, co jsme dávali na to místo v té aplikaci, jak je ta manage záložka, tak ten říká jenom to, kdo si může otevřít tu aplikaci a číst v ní nebo ji editovat. Jo, tím pádem ten tým, který se přiřadí k tomu diagramu, tak to znamená vlastně lidi, kteří můžou upravovat ten diagram a zároveň ho číst, jestli to chápu. Myslíš tenhle tým, který jsme teďka dělali? Jo, který jsme teďko tak to dělali. To znamená něco jiného. To, že ho můžeš editovat tak, a vytvářet ten diagram, tak to je daný, počkej, já to teda ukážu. To je daný tady tím. Musím na druhou stranu. Tady. Jo, když jsem si zadal tady ten tým, tak tady tohle místo mě opravňuje k tomu, abych editoval ty diagramy. Vevnitř té procesní aplikaci. Mhm. A když si to otevřu, tak tady si otevřu ještě ten proces. Ten tým, který vyrábím tady, tak já ti ukážu už, co následně udělám. Tak použiju tady v té lajně, jo. Já té lajně můžu přiřadit tým a dám tam právě ten Insurance Creator. A to znamená, že všechny tasky lidský, třeba tady ten, který po spuštění toho procesu poběží v té lajně, tak je budou moct řešit lidi z toho týmu. Jo, jasně. Aha, už to chápu. Jo? Už to dává smysl. Jo. Díky. Super. Nemáš zač. Jo, takže teďka ještě jednou, co jsem udělal, kliknul jsem na tu lineu a přiřadil jsem tady ten Team Insurance Creator. A to znamená, že tady ten task Fill in Data budu moct zpracovávat já, Tomáš nebo Roman. Tak ještě, jo, a je vhodný si to teda tu lineu pojmenovat podle názvu toho týmu. No a tady budu potřebovat ještě jeden tým, něco jako Insurance Checker nebo Insurance Creation Checker. Takže vyrobím ještě druhý. Tak. A tohle právo budu mít třeba jenom já. Uložím, ten tým vypnu a zase tady kliknu na tu lineu, můžu si ji rovnou přejmenovat, Creation Checker a přiřadím tady ten tým. Jo, a jenom doplním, na tohle si dávejte fakt bacha, protože nevím, jestli jste si toho všimli. Můžu to ukázat tady na tom Incoming Request Processing, kde to ještě nemáme nastavený. Jako default je tam All Users. Kdybych já to teďka zapnul,
což ještě neumíme, to si ukážeme v budoucnu, a vytvořil se mi ten task, tak všichni uživatelé ho uvidí. Vlastně vy všichni byste ten úkol viděli. Když bych to zapnul teďka tady na té lajně a vytvořil se tenhle, tak ho uvidí jenom Roman, já a Tomáš, protože jsou v tom týmu Insurance Creator. Když se potom vytvoří ten úkol check data na téhle lajně, tak ho uvidím jenom já. Tak. Jo, takže bacha na ty all users, když takhle vytváříte ty liney, tak hnedka vyrábět i týmy a dávat je tam. Tady by to nebyl tak extrémní problém, ale když máte třeba banku, která má tisíce pracovníků v tom BPMku, tak tam už je to horší. Dobře, tak máme 14:26 nebo 27 už, tak si dejme teďka 15 minut přestávku, takže ve 14:42 se tady sejdeme a doděláme ten zbytek diagramu a pak půjdeme na tu semestrálku. Já se, Kubo, zeptám, takže já stojím nahrávání a pak mi se řeknete, že ho mám pustit, jo, až začnete, ať to můžu mít kompletně. 42. Mhm. Dobře, tak já to zastavuju a pak někdy kolem těch... Můžete někdo, nevím, jestli jste zkoušeli, ze studentů jít do téhle aplikace a zkusit si otevřít jeden z těch, nebo klidně všechny 3 a říct mi, zda se vám to podařilo, aspoň ke čtení. Můžou, Kubo, vpravo nahoře máš seznam lidí, co na to koukají a... Jo, super, tady. Študáky. Jasně. Dobrý. Tak jo, takže takhle jsme si ukázali, jak modelovat ty procesy na té high-level úrovni a jestli někdo se chce zeptat na nějaký dotaz, tak teďka je vhodná chvíle a potom přejdeme k práci na té vaší semestrálce, jak jsem říkal. Kdo bude potřebovat konzultaci, tak napsat do toho vlákna. Tak jsou nějaké dotazy? Chcete se na něco zeptat? K tomu, co jsme si teď ukazovali? By mě zajímalo, co uvidí někdo, kdo nemá přístup k tomu, kdo není v tom týmu. Uvidí jenom prázdnou čáru někam, nebo? Pokud není v tom týmu přidaný v tom seznamu těch aplikací, myslíš teďka, počkej, tohle místo? No. Nebo ten druhý, který jsme přidávali v tom manage u té aplikace? Teďka tady. Jo, tady. Tady to znamená jenom to, že když potom v budoucnu pustíme ten proces a opravdu se reálně vytvoří ten úkol, takže lidi, kteří nejsou v tom týmu, tak neuvidí ten úkol. Jo, teďka vlastně děláme předpis. Ten model, to je předpis, jak ten proces vypadá. Ale když chceme, aby na něm reálně pracovali uživatelé, tak musíme pustit, je to jako objekt a instance objektu, jo, v Javě, nebo respektive třída a instance třídy, objekt. Teďka děláme třídu, která popisuje to chování a až potom, co tady bychom klikli na run, tady vpravo nahoře, to si ukážeme příští hodinu, tak se vytvoří instance a opravdu se vytvoří konkrétní úkol na konkrétní lidi, kteří jsou v tom týmu. No takhle, takže to nemá nic společného s tím diagramem. S diagramem jako takovým, jestli vidíš nebo nevidíš na diagram, to nemá nic společného. Jo, dobře, děkuju. Tak ještě. Ano, ano. Každé té gatey je u jedné větve taková svislá čára, co jí přeruší tu větev. Jasně. Co to znamená? Když se mrkneme, už trošku předbíháme, ale tady na implementation, jo, tak tady vidíš, že píšeš vlastně jednu podmínku. Když bys měl no, tak bys měl třeba is cancel, jo, boolean, rovná se
false, to znamená, že to není cancelled, a vidí, že ta druhá větev, ta yes, je označená jako defaultní flow. To znamená, když není splněná ta podmínka, která je tady napsaná, tak se jde tou druhou větví. A ta čára, tak ta říká právě, která je ta defaultní. Jasně, super. Jo? Díky. A u té vlastně, kde máme podmínku, tak nevím, jestli jste si tady všimli, tak u té s podmínkou je ten kosočtvereček. Potom jsem tam napsal. Dobře, děkuji. Nemáš zač. Jo? V tom případě se vrhneme na ty vaše semestrálky. Takže já přestanu sdílet a můžete se hlásit, můžete samozřejmě začít modelovat ty procesy v těch vašich aplikacích. Ještě jsem viděl, že se tam někdo z vás ptal, jestli může přistupovat více lidí k té aplikaci. Může, ale ve chvíli nemůžete třeba 2 editovat jeden ten proces. Romane, jsi tam přihlášený? Jo, klidně předvedeme. Předvedeme ukázku. Já tě najdu, kde seš. Tak. Hele, je to akronym VIP. Jo, až tam jsem. Myslím, že jsem dělal. Že bych to úplně zamyslel. Dal konkrétní artefakt. Jo, a tady vidíte vpravo nahoře, že teďka je to zamčeno. Já nemůžu nic dělat, nemůžu vůbec posouvat ty krabičky, nebo něco dělat s něma, nebo přidávat třeba proměnné, to ještě uvidíme v budoucnu. A bylo tam, že to updateuje Roman. Teďka potom, co to Roman updateil a přidal tam poznámku, tak se mi to zase odemklo a já ji můžu posouvat a teď to má zase Roman zamčené. Jo, ale je možný, aby Roman dělal třeba na tomhle procesu a já, abych zároveň dělal na tomhle procesu. Takhle se na tom dá spolupracovat. Jo, tak to jsem ještě chtěl zmínit. A teďka opravdu už teda můžete začít pracovat v rámci těch svých aplikacích na té semestrálce a v tom vlákně, kde jsem vám ukazoval, tak se hlásit o konzultace. Já možná ještě, Kubo, pojďme se dohodnout. Jedna věc je zástavy nahrávání, druhá věc je, pokud by vzniklo cokoliv společného pro všechny, tak ten kanál obecně zůstane otevřený a jenom mi dáte vidět, jestli bude nebo nebude nahrávat a navrhuju potom udělat kontrolní schůzku v kanálu obecné kolem 4. hodiny, až to budeme uzavírat, jo? Abychom případně dohodli, co bude dál, nebo kdyby studenti prostě měli dotazy obecnější. Co vy na to? Jo, můžeme, končíme, myslím, 16, jo, vlastně 16 končíme. Ano. No, tak dejme třeba v 15:55. Jasně, jo, tak 15:55 se sejdeme se studentama, uděláme vlastně ukončení. Já teď zastavuju nahrávání a když bylo zapotřebí něco sdělit ostatním, co by bylo dobrý nahrát, mě se jenom dáte prostě vědět. No, a já budu v tom kanále obecné vlastně pořád a vy uvidíte. Dobře. Domluveno. No, ještě jsem možná mohl jaký zmínit jednu takovou věc, co je vlastně teďka asi vhodný pokračování, nebo v čím začít v té semestrální práci. Tak za prvé je to samozřejmě na vás, já jsem měl zapnu kameru, ať se tady můžu obdivovat, jak vypadám. Tak, je to samozřejmě na vás, jak budete v té semestrální práci pokračovat, ale obecně většinou, když dostanete nějaké zadání, tak je dobrý si ho pořádně přečíst, nejlépe třeba 2krát, abyste opravdu věděli, že máte představu, co se od vás očekává, co budete dělat. A potom si načrtnout ty procesní diagramy. Začněte úplně obecně, třeba se uvažujte, kolik tam třeba bude těch procesních diagramů. Dávám radu, nebude to jenom jeden, bude to víc procesů, které potom budou mezi sebou propojené, budou nějak na sebe navazovat. A až budete mít třeba takhle tu hrubou představu, kolik tam bude těch procesů, tak si je v té aplikaci vytvořte, nějak si hezky pojmenujte a můžete začít kreslit ty diagramy. Tady víceméně na tom začátku není vůbec důležité, jestli se vám to povede úplně precizně vystihnout. Stačí spíš mít nějaké rozvržení toho, co v té aplikaci budete dělat.
Samozřejmě můžete to s náma konzultovat, jestli například váš přístup je správný. Zároveň potom to, jestli ten přístup je správný, vyplyne i v průběhu dalších cvičení. Když ty procesy budete rozebíhat, tak třeba odhalíte nějaké chyby nebo nějaké prostory ke zlepšení. Kuba ještě nezmínil jednu věc, a to nějaké konvence. Nechcem vás úplně zatěžovat nějakýma úplně specifikama pro ten vývoj, necháme to asi hodně ve vašich rukou. Nicméně asi bylo dobré, abyste se rozhodli, jestli to chcete dělat v angličtině nebo v češtině. My bychom doporučovali všechny ty procesní diagramy a komponenty pojmenovávat anglicky. Přece ta diakritika není moc hezká a když se vyvíjí, tak standardně se vyvíjí v angličtině, aby to potom teda mohli vyvíjet i kolegové z cizích zemí. Tak, a to je tady za mě asi všechno k těm nějakým typům. Takže můžete se na to vrhnout a případně nás tam vyvolávat ke konzultacím. Tak já tady vidím, že tam je nějaký dotaz. Nevím, jestli kolik tady ještě studentů zbývá. Každopádně můžeme ukázat, jak se tam připoje ten tým. Jsi tady, Kubo, ještě, nebo to mám promítnout já? Jsem tady, odepisuju na jiný dotaz. Dobře. A to s tím týmem je to v materiálech. Přímo step by step návod. Tak jo, tak možná bude dobrý, když to zkusíte podle těch materiálů, ať si zvyknete chodit taky do nich. Ty materiály jsou tedy psané námi, takže by tam mělo být víceméně to, co ukazujeme, v nich obsaženo. Pokud to samozřejmě materiál kdykoliv nenajdete, tak se na nás neváhejte obrátit a my pomůžeme a případně tohoto materiálu tedy přidáme.